Vážení cestující, stanice Varšava Vschodňa. Osobní vlak ze společnosti Koleje Mazověcky přijede na kolej 21 na nástupiště 7. Ahoj, ahoj, já zdravím všechny příznivce mého kanálu a jsem zde s novým videem, tentokrát ze SimRail, dneska opět s takovým speciálním videem. Za chvíli si k tomu řekneme více, já každopádně na začátek vám chci všem poděkovat za vaši podporu pro můj kanál a budu moc rád, pokud dáte pod video palec nahoru, připojíte nějaký komentář, pokud se vám video bude líbit a samozřejmě můžete také mé videa sdílet a pomoci tak k růstu mého kanálu a vlastně vašeho kanálu, protože kanál máme společně tento kanál vytváříme. No a na co se podíváme dneska? V SimRailu nám vyšla aktualizace update a v rámci toho updateu přibyla společnost Koleje Mazověcky, tedy jejich logo, na soupravy, osobní soupravy EN76. No a já, protože jsem se zatím nedostal k možnosti natočit vám těch nových 30 km s nákladním vlakem, tak jsem si říkal, že půjdeme alespoň tady do Koleje Mazověcky. Já toho, kromě, že teda pojedeme nějaký vybraný scénář, tak vám u toho zase popovídám něco o téhleté společnosti, něco, co jsem zjistil, co jsem načetl, takže pojďme na to, ať se tedy nezdržujeme, s čím se to dneska pojedeme. Tak, podařilo se mi tady najít scénář s osobním vlakem na 56 minut a budeme končit ve Varšavě Grochou. No a pojďme tedy zkusit, jestli se do vlaku dostaneme a asi z toho udělám dva díly. Tak výborně, zdá se, že to bude fungovat. Sice stojíme na stůj, ale věřím tomu, že se pohneme dál. Začínáme úplně na začátku, to znamená v vojvodství Mazověcky, přímo ve stanici, kterou nebudu číst, ono, přečtete si to, no, Grodzisk, jestli to čtu správně, nevím. Prostě tady vidíme logo téhleté společnosti. Já potom, jak vyrazíme na cestu, tak vám určitě k tomu řeknu více a jenom si tady udělám pár foteček, aby tedy bylo i něco na náhledovku do videa. No a pojďme si to teda převzít od kolegy, který nám tady s tím zastavil, který nám to dotáhl buď někde z depa, anebo jestli už to od někud jelo, nevím. Tak já se musím teďka hlavně zase klasicky trochu zorientovat, připravit se na jízdu, připravit si mašinku. Mezitím už vidíte, že máme volno, takže můžeme vyrazit. Jedeme samozřejmě osobním regionálním vlakem, takže budeme častěji zastavovat. Naše nejbližší stanice bude Milanovek, jestli to, no, nevím, nečtu to asi správně, polsky neumím. Takže asi se budu spíš tomu vyhýbat, tomu čtení těch stanic. Vy si to přečtete sami, tady vidíte typickou zelenou barvu se žlutými motivy, takže pojďme si něco tady k této společnosti říct. Společnost Koleje Mazověcky je vlastně polská železniční, nebo je polský železniční dopravce, abych to skloňoval správně. No a provozuje osobní dopravu výhradně na území Mazovského vojvodství, proto tedy se jmenují Koleje Mazověcky. Tady je to jejich logo, takové typické logo s charakteristickým žlutým sluncem. Podle tohoto dopravce v Polsku poznáte. No a jezdí v Polsku hlavně na tratích vycházejících radiálně z Varšavy. My máme dneska cestu v opačném směru, to znamená, my budeme končit ve Varšavě, akorát, jak jsem říkal, scénář je téměř na hodinu, takže bude to tak, že udělám dvě videa plus minus po těch 30 minutách. Dneska si řekneme něco ke společnosti, příště se budeme třeba zase více věnovat jízdě, uvidíme, jak to půjde a jak se mi bude dařit skloubit samozřejmě komentář, jízdu a další záležitosti. Tak, blížíme se teď k první naší stanici, kterou jedeme společně
a protože tentokrát vezeme cestující, takže budeme zastavovat, samozřejmě obsluhovat dveře a musíme si taky pohlídat včasné příjezdy a odjezdy, i když samozřejmě nemám ambici toho, že bych chtěl přijet všude úplně včas, protože ono to dost dobře nejde, pokud člověk nemá opravdu nějak hodně naježděno, takže důležité bude nepřijet s nějak extra velkým zpožděním a ten scénář zvládnout nějak tak, aby tam těch červených bodů bylo co nejméně, takže uvidíme, jestli se mi zadaří. Budu dneska trochu i takhle prostřihávat, tedy kamerou zvenčí, aby jsme se podívali jednak na tu soupravu, která je právě v barvách koleje Mazověcky, a aby jsme si taky užili okolí, protože myslím si, že tato část trati je nová, že tady tato část nebyla. Možná se mýlím, nevím, já si určitě nevybavuju, ale je pravda, že já jsem regionální tratě v Simrailu už delší dobu nejel, takže je možné, že už tady tato část byla, ale pro mě je nová, no možná pro vás také. No a jinak samozřejmě vím, že spousta z vás, kdo sledujete mé videa, tak jste velkými fandy železnice a víte o těchto věcech daleko víc než já, takže pro vás třeba to povídání tady k té společnosti nebude ničím novým, ale sledují má videa i lidé, kteří nejsou úplně zběhlí, zapálení a neznají ty podrobnosti, tak jako třeba já jsem doposud o této společnosti neslyšel. Takže pro ně bude určeno to dnešní povídání. Já se vždycky budu dívat, kolik nám zbývá do další stanice, necelé 4 km, takže to je zrovna ten okamžik, kdy mám nastavený omezovač a můžeme si popovídat něco k právě společnosti koleje Mazověcky. Tato společnost byla založena v roce 2004. V současné době provozují hlavně tady tyhle ty elektrické jednotky N76. No ale když začínali jako společnost, tak začínali s pronajatými elektrickými jednotkami EN57 a v roce 2007 na základě rozhodnutí polského ministerstva financí odkoupilo mazovského vojvodství téměř 200 kusů jednotek od dopravce PKP PR a začali tedy jezdit i s vlastníma jednotkama. A to byly elektrické jednotky a pro méně vytížené tratě potom zakoupili a provozovali motorové vozy. Tam jsem se díval, mrknu se rychle, řady 627, dvoudílné jednotky řady, až dvoudílné jednotky řady 628 od německé Deutsche Bahn Regio, takže tak trochu to nakombinovali, ale je jasné, že na méně vytížených tratích třeba nebyla ani elektrifikace, takže na druhou stranu není divu, že tam použili ty motorové jednotky. Tak, já už se zase musím soustředit na dojezd do stanice. Tak, zase naložíme cestující. Snažil jsem se ten scénář, aby to bylo ještě zasvětla, protože tím, jak je to novinka, tak je vůbec problém na českém serveru se dostat do nějaké lokomotivy, která jede po té nové trati, ať už teda v těch nákladních vlacích, anebo třeba tady do mazověckých kolejí, takže já jsem rád, že se mi podařilo rychle do jedné takové jednotky naskočit, abych vám mohl video natočit. A doufám, že tedy celý scénář odjedeme ještě za nějakého rozumného světla.
Tak, já si ještě trochu ji kontroluju. Kontroluju to otvírání těch dveří, protože přece jenom delší dobu jsem nejel s osobním vlakem a to nastavení na těch klávesách jsem teď nebyl úplně jistý, jestli tedy mám správně. Tak, můžeme pokračovat do další stanice. Ta nás čeká zase za nějaký zhruba 3,5 km. Samozřejmě tím, že jedeme osobní přepravu, tak budeme zastavovat v každé stanici, která nás aktuálně čeká. No a máme zase chvilku času se vrátit ke společnosti Koleje Mazověcky. Co se týká ještě z historie, tak v roce 2008 nakoupili ještě elektrické jednotky typu Flirt a ty koupili od společnosti Stadler, Busnang AG, takže netuším, co je to za společnost, ale tak to píše Wikipedia, tak jenom pro informaci. No a jak jsem říkal, dneska jsou to hlavně tyhle ty jednotky EN76. Tak já jsem se chtěl dostat trochu na jinou kameru, ale ta nefunguje, tak nevadí. Tady kolega proti nám. Jinak, co jsem se dočetl ještě, takovou zajímavost, tak v roce 2006 dokonce dostali úvěr od Evropské investiční banky na nákup souprav patrových vozů. Netuším, jestli dodnes jezdí. Takže to je jenom ještě taková zajímavostka. Tak, zase se nám blíží stanice, takže já se zase budu soustředit na ten dojezd. Jinak využívám ten Fiegel s tím omezovačem. To znamená, že dobrždění do stanice u peronu není nějakým mým uměním, ale teď jak budu mít hranu toho peronu, tak zmáčknu nulu. A tím pádem jednotka začne sama brzdit a z těch 50 km v hodině mi to krásně ubrzdí, takže budu stát tam, kde potřebuju. Nebo tam, kde můžu, tak bych to řekl. Jo, tady jak se objeví ta fajfka zelená, tak to znamená, že kdekoliv bych zastavil, tak je to v pořádku. No a takhle vidíte, že stojíme celou soupravou u nástupiště. Takže stojíme správně. Samozřejmě, kdo by chtěl být naprosto dokonalý, tak zastaví tak, aby všechny ty vagony byly tady pod tou střechou. Ale vidíte, neprší, máme krásné počasí, podvečerní počasí, takže nemusíme to zase úplně hrotit, že by to bylo špatně. Scénář je zasazený do května, konec května 29.5., takže už je déle světlo, tak já doufám, že se nám podaří scénář dokončit ještě za světla. Jinak vás tímto pozvu samozřejmě i k tomu druhému dílu, protože obzvláště vy, kteří jste třeba neviděli předešlé videa nebo streamy, tak Varšava je opravdu velmi hezky zpracovaná, včetně té podzemní dráhy s podzemní stanicí, takže určitě se pak podívejte na pokračování tohoto videa s dojezdem do Varšavy, protože stojí to za to. A je to opravdu věrně udělané, ta Varšava, to okolí, hodně to odpovídá realitě. Viděl jsem videa, které jste mi poslali na Discord, kde bylo vidět porovnání s realitou a opravdu je to věrně udělané. Tak, teď nás čeká stůj, ale to stůj je na odjezdu ve stanici. To je na odjezdovém návěstí, takže víceméně teď se s tím nemusím nějak stresovat, v podstatě vyloženě si zastavím ve stanici,
Takže opět, jakmile se dostanu plus minus k seduli, která mi oznamuje, že vyjíždím do oblasti stanice, tak většinou to bývá zhruba tak ten kilometr před, tak zhodím rychlost omezovač na 50, ono mi to krásně dobrzdí. No a pak opět u hrany nástupiště dám nulu, takhle se hezky nachystám. A jakmile protneme lokomotivou ten začátek nástupiště, tak smáčknu nulu. Teď a krásně mi to začne brzdit, takže takový ty pro vás, kteří rádi jezdíte s osobními jednotkami, s tedy vlaky na osobní přepravu, takhle si to můžete v této mašině, v N76, nebo vůbec tady v těchto NGách ulehčit. Pokud pojedete něčím jiným, tak samozřejmě tam jsou pak jiné možnosti, ale myslím si, že tady na tu osobní přepravu jezdí vlastně mašinky v provedení stejném, co se týká toho omezovače. Jinak jsme tamhle viděli tedy vlevo projíždět kolegu s nákladňákem. Já samozřejmě vám také připravím další videa, kde pojedeme s nějakými náklady, chtěl bych to prostřídat, aby jsme pokaždé vezli něco jiného. Primárně nejdřív se podíváme na ty nové tratě, jestli se zadaří, a pak bychom zkusili vést pokaždé nějaký jiný náklad, protože těch nákladů už tam přibylo. No a taky jsem si říkal, že si možná začnu zapisovat, které ty části tratí, odkud kam jsme jeli, abych to třeba v těch videích potom nějak střídal, aby jsme nejezdili tři videa po sobě stejnou část, protože v minulosti se mi to stalo a nevím pak, jestli je to pro vás a nakolik je to pak pro vás záživné. Ale dneska jedeme určitě jinudy, než jsme jezdívali doposud. Aspoň já si tohleto prostředí nepamatuju, ani ty názvy těch stanic. Ale samozřejmě moje paměť nemusí být až tak dobrá. Myslím si, že bych si to pamatoval. Tak, máme nějakých 2,3 km. Takže já bych se mohl podívat do svých poznámek. Ještě jsem si tady pro vás něco připravil. Tak, ještě tlačítko bdělosti a uvidíte co, tak počkáme, až projedeme další stanici. No, už se to blíží. Ale určitě vám tedy něco k zaměstnancům koleje Mazověckých řeknu, protože to byla ještě jedna z věcí, kterou jsem našel. Pak už nic dalšího speciálního se mi najít nepodařilo, ale tak jenom proto seznámení, abyste věděli, pro koho dneska vlastně jedeme. Tak si myslím, že to bude stačit. Už máme stanici. No, tak to jsem možná přibrzdil dříve, ale to nevadí. Raději vyjíždět pomaleji, než to potom nedobrzdit. Tak, tady pohled na nástupiště. Jak to je vidět z okýnka mašiny. No a tentokrát budeme otvírat po pravé straně, doposud jsme otvírali vždy po levé, takže trochu změna. Tak se dobře tady zorientovat tady. Nevím, jestli je to tou aktualizací, ale nebo tím obdobím, ve kterém jedeme, ale lidí tady moc vidět není na nástupištích, možná že časem. Po dalších upgradech se to zlepší, že tady bude více lidí bude taky nastupovat, vystupovat.
doufám teda. Pojďme se podívat, jestli se mi to podaří, protože já mám tady samozřejmě jinak tlačítka nastavené a zkouším to ovládat jako farming. Pojďme se podívat, jak to vypadá ve vagónech. Tady vidíte právě ty potahy, typické pro koleje mazověcky, ty zelené. No a takhle vidíte celou tu jednotku. Takže myslím si, že příjemné cestování, je to podobné jednotkám, které známe i u nás. Neřeknu vám přesně to označení, ale myslím si, že třeba Legiopantery, ale ty jsou asi spíš více poschodové, nevím. Neřeknu vám, protože já moc regionálními vlaky nejezdím, respektive vůbec. Já z míst, odkud jezdím, tak prostě vlaky mi nejedou, takže já jezdím autobusem. Ale já mám pocit, že podobné jednotky jezdí mezi Brnem a Břeclaví a pak někde ještě v Čechách vím, že taky jezdí, ale fakt teďka nevím, protože pokud s tím nejezdíte, tak nevíte. No. Nebo aspoň teda v mém případě. Tak, další stanici máme hnedka v zápětí. Tak já jenom v rychlosti aspoň něco k těm zaměstnancům. Na začátku pro tuto společnost jezdili hlavně tedy průvodčí a vlakvedoucí, kteří, tady máme kolegu, který jede opačný směr. Takže průvodčí a vlakvedoucí, kteří přešli od PKP Przé Wozy Regionalne, omlouvám se opět polským divákům za mou výslovnost, ale strojvedoucí byli v tu dobu najímáni od PKP Cargo, takže zpočátku pouze ten vlakový personál byl vlastní a strojvedoucí, strojvůdci byli pronajímáni. Tak, teďka budeme otvírat opět nalevo, takže už se vracíme zpátky zase doleva. Jinak taková zajímavost ještě k těm strojvůdcům, že vlastně oni, jak si to vyzkoušeli, tak postupně je začali koleje mazověcky přetahovat a vlastně postupně zaměstnávali své vlastní strojvůdce a většina z nich právě byla od PKP Cargo. Nikde jsem se nedočetl, jestli, vidím, že máme trochu špinavé sklo, jestli to bylo tím, že třeba měli lepší zkušenost tady v kolejích mazověcky oproti PKP Cargo, nebo je třeba zaujalo to, že jezdili více s tou osobní dopravou, ale od určité doby. Se podívám, teď to pojede samo, od roku 2006 začínali koleje mazověcky zaměstnávat vlastní strojvůdce. Takže dneska jedeme v roli jednoho takového fíry, který už je přímo zaměstnancem koleje mazověcky. No a vidíte, že už se pomaličku blížíme k Varšavě, protože příští naše stanice je Varšava Usus. Takže příští video v podstatě bude už potom hlavně tedy o dojezdu do Varšavy a jak říkám, můžu vás jedině pozvat, jedině doporučit, abyste se přišli podívat. Já si myslím, že my bychom asi mohli dneska tady ve Varšavě Ursus pomaličku skončit, nebo možná ještě jednu stanici si dáme. Každopádně já vám chci poděkovat za to, že jste se podívali na video, že jste došli až sem,
že jste se tedy nepodívali jenom na začátek. Aha, tady se dívám, to je trochu komplikace. Tady máme nástupiště z obou stran a jak já budu vidět, na kterou stranu mám otevřít? No, úplně nevím teda, jak to tady mají řešené v této stanici. Mhm. No podívejte na to, to je jakoby opravdu z obou stran. Já teda otevřu tady tu pravou stranu, protože přece jenom tady stojí více lidí. Nejsou tady žádné zpětné zrcátka, takže nevidím úplně na nástupiště. Ale víceméně napsalo mi to, nebo nenapsalo mi to, že bych zmáčknul špatné dveře. Trošku využijeme času a zkusím umýt to přední sklo. Takže já doufám, že tedy jsem naložil cestující správně na správné straně. Nakonec uvidíme za chvíli. Zavřeme dveře, vyrazíme a ono nám to tady vlevo nahoře napíše. Pokud bychom otevřeli špatnou stranu, tak by nám to napsalo, že jsme tedy neobsloužili stanici, že jsme nenaložili cestující. Ale je to dobrý, píše mi to. Odjezd ze stanice, žádná červená hláška. Teď jsem si uvědomil, že možná je to myšleno tak, že mám otevřít obě strany, že je to jakoby oboustranné nástupiště, vidíte, to mě napadlo až teď, tak příště, až pojedeme, tak otevřu oboje dveře z obou stran. Já to neznám u nás takovou situaci, že by u nás byla nějaká taková stanice, ne že by nebyla, ona může být, jenom já jsem takovou žádnou nikdy nejel, takže já takovou neznám. No, každopádně vrátím se k tomu, co jsem začal, že jsem tedy rád, že jste se na video dodívali až sem. Budu rád, pokud dáte pod video like, připojíte nějaký komentář, abych věděl, že se vám to líbilo a že tedy mám dál pokračovat v natáčení ze Simrailu. Já věřím, že ano, protože počty zhlédnutí na videích z této skvělé hry jsou velká, takže já budu určitě pokračovat, hra mě baví. A pokud nám budou přibývat nějaké ty updaty, tak bude co točit. Já teď aktuálně se trošku plazím, ne jenom proto, že tedy se s vámi loučím, ale že nás tam také čeká omezení rychlosti na 90 a následně za necelý kilometr máme 40, takže já to tím pádem už nebudu nějakým způsobem rozjíždět. No a myslím si, že je to ten správný okamžik, který proto se rozloučit a příště přesně, plus minus tady v těchto okamžicích, tedy půl kilometru před tou 40, se vám přihlásím a dáme si dokončení. Takže ještě jednou moc vám díky, mějte se hezky, ať se vám při hraní Simrailu daří, ať jste spokojení a já se těším u příštího videa zase. Ahoj!